Krásné festivalové ráno, vážení profesoři, studenti a milí hosté. Sledujete speciální zpravodajskou relaci k zahájení letošního filmového festivalu Jeden svět na ohradní. Čeká nás již šestý ročník, tentokrát na téma 20 let svobody. Věřte, že jsme se všichni snažili, aby byl letošní festival něčím jiný než ty předchozí a že vás tady čeká několik novinek, překvapení a zlepšení. Zkrátka doufáme, že se budete po následující dny dobře bavit, něco nového se dozvíte a naučíte. Ovšem, na tuto tradici bychom nemohli navázat bez pomoci ředitele projektu Jeden svět na školách, pana Karla Strachoty a našeho pana ředitele Karla Bednáře. Pánové, dobrý den. Tak jako v minulých letech, máte slovo. Dobrý den, tak já zahajuji s panem ředitelem Strachotou společně náš festival už po šesté. Chci tím naznačit, že to ukazuje, jaké místo si vydobil v kalendáři akcí naší školy. Je to pokaždé na sklonku roku v době před Vánocemi. Právě v této době se nám zdá, že je vhodné si připomenout, že na světě se děje ještě spousta věcí nedobrých a že kvůli nim strádají lidé, děti, někdy i celé národy, že to není úplně v pořádku se životním prostředím kolem nás s přírodou. Pro mě samotného je důležité, že u zrodu festivalu stáli studenti. Oni to iniciovali celé a studenti také určují, jaká témata budou v letošním roce upřednostňována, vybírají filmy, vybírají besedy, vybírají i hosty našeho festivalu. Věřím, že se vám letošní ročník bude líbit stejně, jako se líbily ročníky minulé a přeju vám studentům, pedagogům, všem, kteří se našeho festivalu zúčastní, abyste si každý vybral z toho, to, co se vám nejvíc bude líbit. Dobrý den. Český podzim je bohatý na filmové festivaly. Začíná Der filmem, následuje Ekofilm, festival bollywoodských filmů, Mezipatra, festival dokumentárních filmů v Jihlavě, festival francouzských filmů, festival tanečních filmů, FAMUFEST, Asiafilm, no a to nejlepší nakonec, Jeden svět na ohradní. A přeju vám, festivalovým divákům, abyste si festival užili a věřím, že filmy, které uvidíte, vás povedou k zamyšlení, že pro vás budou inspirací a že vás možná vyprovokují a vyburcují k nějaké akci, k nějakým činům, protože o tom Jeden svět je. Pánové, děkujeme. Letošní festival je zahájen. V začátku festivalu patří také hromadná projekce úvodního filmu. Dnes to bude snímek Barmský VJ, upozorňující na omezování lidských práv a potlačování svobodného projevu v Barmě. Při sledování tohoto filmu bychom si měli uvědomit, že i v dnešní době ještě existují země, kde svoboda není samozřejmostí. Filmové dílo promítneme na konci dne. Pojďme si ještě říci, co nám letošní festival může nabídnout. Všichni se můžeme těšit na záplavu výborných, často oceněných dokumentárních i komerčních filmů, jejich více než stovka. Na návštěvu Fair Trade kavárny, festivalové čajovny, na netradiční tvorbu graffiti a na letošní novinku, večerní promítání. Ovšem pouze pro ty, kteří se včas zaregistrovali. A samozřejmě na úžasné osobnosti naše hosty. Od začátku roku probíhala velká soutěž o logo festivalu. S vítězným logem jste se už jistě setkali na chodbách nebo při příchodu do školy. Také jsme pro vás natočili novou úvodní znělku, takzvaný festivalový spot. Tou se také rozloučím v premiérové projekci již za malou chvíli. Tím letošní festival Jeden svět na ohradní konečně začne. Ale ještě předtím bych chtěla za usilovnou práci na tomto projektu poděkovat celému týmu, profesorskému sboru, jmenovitě paní profesorkám Třeštíkové a Šléglové a panu profesoru Duškovi, naší koordinátorce Tereze Kučerové, společnostem SatPlus a EcoCable a ještě jednou i pánům ředitelům Karlu Strachotovi a Karlu Bednářovi. Ode mě je to z festivalového studia vše. Přeji vám příjemné prožití následujících tří dnů a doufám, že na letošní předvánoční čas strávený ve škole jen tak nezapomenete. A teď už slibovaný úvodní festivalový spot. Na viděnou. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, oh, when it's time to lend a hand to life.